Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak se odhlásit z vašeho přihlášeného účtu do herní knihovny Steam. Proto, abyste se z účtu mohli odhlásit, tak v pravém horním rohu klikneme na jméno našeho profilu, tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku Odhlásit se od účtu. A po malé chvilce jste z vašeho účtu úspěšně odhlášeni. Pokud používáte herní knihovnu Steam v režimu Big Picture, v levém dolním rohu klikneme na možnost nabídka, zobrazí se nám podmenu a zde vybereme položku napájení. Následně se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku změnit účet. A poté, co jsme tuto položku vybrali, jsme úspěšně odhlášeni z našeho účtu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.